máš žasy, nerobit. Holka, nejdu vidět. Aua. Tady všechny 3 Aua. tak blízko bude to tak. Pojďte se na to podívat. Sok 20 roz. Sok 20 roz. Já mám opičky a tu mám dírky, A koukej. já mám nájkvita, o. Aua, spadla. Au. Já se umnou na hře. Chudákarky. Když se ten Rafael posílá. Oni jsou kočičky. Počkej, kdo to písal? Nos přitlačený na sklo. Co tady dělá 300 lidí? 400. Čaute lidi. Čeho to milujete? Já jsem populární. Tady jsem zmínila. Ne. Jo. Ne, Meli ne. Aha, já neodpovídám ale na ní. Ty pizzo. Já nechci pizzu. Promiň Daniel, ale já nechci pizzu. Jsem se fajně. Co? Počkej, co tam napsal? Roman, jo, utíkej. Holky. Kuřete? Kuřata. Roman, jo, díky. Kom in privát, no nejdu Máte privát. mokré. Co robíš? Tady máte mokré vylizí. Já jsem super tady. 3 socks, 300 ružiček. No, běžte tady. Cute. View teacher. Adrián. Kao super do rypa na 400 A tu skoro. skětypilis. Co? Ponožky. Nike. Počkej, tady Ponožky, ukážem ponožky. Je opičky, kolik jaké krásné opičky mám. Dikon. O to. Srdce. Jo. Máš na hlavě srdce. Yes. Proč mám tady tolik lidí? Mám tady tolik lidí, protože Tolik. jsem Ty jsi ukázala. dlouho nevysílala, že? No, Proč? nevím. Dance. Šup, hop, hop. Přestaň. Přestaň, dobře? Vasilus. Edek. To noha. Bridge. Fuj, kdo to je? Já ho neznám úplně, jakoby. On prostě tady přišel a dělal tady bordel. A nevím, kdo to ani je, jako B. Co máš očima? Řekni ale s zavřenou pusou. Ale. A proč?